kde je vaše místo, všechno je v pořádku, Tondo, všechno v pořádku, víš, kde je tvoje místo, víte, jaký jsou signály, připálit. Ještě to tam podrž chvilku. Nespěchej na to, v klidu to tam podrž. Nech to poslouchá, nech to dohodne. Jo? Ještě to si úplně někdo, ne ty.
Ahoj. Thank you.
Thank you.
Jo, nebo jsem dělal, že bych si to dělal.